asi dnešek začít. My jsme minule skončili, jestli si pamatujete, jedním mužem egyptského původu. Pamatujete si jeho jméno? Nazývali jsme ho duchovním otcem toho moderního džihadismu, terorismu. Said Qutb. No. Jsme si říkali, že žil tady v 50. a dál letech 20. století a významně ovlivnil smýšlení toho moderního islámského terorismu jako takového, který dnes budeme tady také brát. My začneme jeho článkem. On napsal něco, co tady lidé přirovnávají něco jako islámský Mein Kampf, jo, tvrdí. To jmenuje Mezníky, nebo takhle, jo. A prostě je to jeho hlavní dílo, které napsal, ve kterém vysvětluje celou tu svoji ideologii. A ve které vysvětluje, proč podle něj je možné a správné a oprávněné zabíjet lidi ve jménu vyššího dobra. Samozřejmě. Tak. Žil 1906 až 1966. Je ten muž. Má tam krásně ty šestky. Tím tedy začneme a potom se přesuneme dál, protože lépe pochopíme všechno, co v dnešním semináři v podstatě uvidíme. Ten článek se jmenuje Džihad ve jménu Božím, nebo ve jménu Boha. Uvidíme tam, jak mnozí džihadisté, tedy moderní, i starší samozřejmě, přeformulovávají termín lidských práv. A co to vlastně tedy znamená. A on tedy začíná tím, že říká, že mnozí spisovatelé a apologetici a podobně se snaží zjemnit a přetvořit nějakou myšlenku džihádu v islámu. V podstatě ji překroutit a snaží se zjemnit džihád samotný a říkat, že tedy vlastně to není to, co dělají teroristé a podobně. A on se proti tomu jasně vymezuje. On tvrdí, že není možné míchat ty dvě věci, protože on říká, samozřejmě v Koránu je napsáno, že nebudí žádného donucování v oblasti náboženství. Pamatujeme si, kde, v jaké suře se to nacházíme. Tohle zaštítění nebudí žádného donucování. Je to ta první medínská sura. Kráva. Tak. To je tedy bylo to. Tak. To se nebojte vždycky. To je lepší, ty to špatně než to. No, on tedy tvrdí, že tito spisovatelé a různíky moderní jako liberálové se snaží tvrdit, ano, tohle to platí, ale zároveň spolu s tím se snaží narušit tu samotnou podstatu islámu, kterou on tedy vyznává a vidí. A on v podstatě vysvětluje, že islámský džihád, pokud je odstraněn, v podstatě zničí tento přístup k samotnou podstatu islámu, který ustanovil prorok Mohamed. A vysvětluje to tedy zde dál. Říká, ten způsob, jakým můžeme ustanovit Boží království na zemi a Boží vládu zde, není skrze nějaké speciální posvěcené osoby, nějaké kněze. No, vymezuje se tedy proti tomuto. Stejně tak to není, nemůžeme dosáhnout toho pomocí nějaké organizace, jako je církev. A ani pomocí speciálních zástupců politických, kteří tady mluví ve jménu Božím, jako je to v případě některých teokracií. Naopak tvrdí, ustanovení Božích pravidel a jeho zákonu může a musí být vynuceno pouze skrze ta pravidla, která byla jasně stanovena v Koránu. Že to je tedy ten základ. Toto ustanovení vlády Boží nad zemí, což je tedy cíl, kvůli kterému tedy údajně Bůh vytvořil islám, je to s jedním základním důvodem nebo smyslem. A ten smysl je to, aby zničil vládu člověka nad druhými lidmi. On tedy tvrdí, že celý ten dnešní káfirský nevěřící systém, ať už vezmeme kapitalistický, komunistický, jakýkoliv jiný než islámský, je postaven na to, že jeden člověk slouží druhému člověku.
že všichni lidé jsou nějakým způsobem druhým poddaní a že na tom to funguje. Jo, ať už máme fašistické vlády nebo kapitalistickou ekonomiku a buržoazii a všechno možné, on prostě v tom všem vidí útlak člověka. A jediný nástroj, který Bůh podle něj ustanovil k tomu, aby člověk byl osvobozen, je právě islám. Protože islám stanovuje ta božská pravidla, která osvobodí všechny lidi a dá jim stejná pravidla. Ta, která určil Bůh a ta, která v podstatě nikoho nenadřazují nad nikým. Jo? Víme, že islám tedy nemá to klasické kněžstvo a že v podstatě kromě toho základního, co bylo v minulosti, ty dvě kasty, ty ansárové a ti přesídlenci, tak tam neexistují žádné společenské kasty, protože všichni jsou jedna. Minulé, pokud si pamatujete, když jsme četli první díl časopisu Islámského státu, tak tam to bylo vidět, že jo? Všechny rasy, všechny třídy, všechno dohromady. Společná jedna úmluva. Takhle on to tedy vidí. A on tedy říká dál. To ustanovení Božího zákona a osvobození člověka a ustanovení lidských práv, on to vnímá jako lidská práva, to se vkoráno tedy. A ustanovení šarii, a zničení těch lidmi vytvořených práv nemůže být dokázáno pouze skrze kázání. Skrze kázání je možné pouze vysvětlit tu teologickou stránku vysvětlení. Ale k tomu, abychom zničili ten utlačovatelský systém a to svrhli všechny ty tyrany, kteří parazitují na těch druhých lidech, k tomu potřebujeme mít nějaký silový prostředek. A říká, že islám je v podstatě od Boha daná univerzální deklarace svobody člověka. Jo? A není to pouze nějaký teoretický, filozofický nebo pasivní systém, nebo nějaké prohlášení. Jo? Ve smyslu, když budeme dělat všichni tohle, tak se budeme mít dobře. Ne, on říká zcela jasně, že to bylo přikázáno. A že muslimové mají jasnou povinnost implementace této šarii po celém světě, a osvobození všech lidí na celé planetě z toho otroctví a z té služby, do níž je uvrhl ten běžný systém. On to zavolil. Přesně tak. On velice chytře navazuje právě na to. On říká, podívejte se, vy jste v těch továrnách, a my to později uvidíme třeba asi ve čtvrtém nebo takhle díle islámského, toho časopisu Islámského státu, tam se to hodně pomílá, že oni na něj samozřejmě navazují. Oni vysvětlují přesně tímhle způsobem, jak jste zmínil, jako marxisté. Když chodíte do továrny, vy jste omezováni, oni vám možná ani nedovolí těch pět denních modliteb, jo, omezují vás na těch právech. A to všechno je utlačovatelský systém. Jo. A stejně jako minule jsme k tomu došli, jak to říká Islámský stát, nikde, kde není šaria přímo ustanovena, nemůže mít muslim to skutečně plné náboženství, podle mě. Protože k tomu je nutné ustanovení všech těch pravidel, které tam jsou. Dobrý den, pane Milane, zdravím, zdravím. Tak, čteme mezníky neboli Mein Kampf pana Saida Kutba, jak jsme minule brali islámského duchovního nebo ideologa. Tak. On stále opakuje samozřejmě v tom svém článku, že náboženství jako takový není pouze to, jak to vnímáme na západě, nějaký systém morálky, nauk. Ale je to skutečně nějaká síla, kterou Bůh dal k tomu, abychom přetvořili svět. A pokud od této povinnosti utečeme, tak jsme v podstatě spoluvinni na tom kolektivním zotročení lidské rasy. Z níž tedy jediným osvobozením může být islám. Protože proč? Protože cokoliv, co člověk vymyslí, i ta demokracie je falešná v uvozovkách, jak oni vždycky říkají, všechno je to lidmi vytvořené, tudíž nedokonalé a tudíž nefunkční. Jediné, co může být dokonale funkční, může být systém, který je seslán přímo z nebe, fax, který přiletí a řekne nám přesně, jaké zákony, které máme ustanovit. No a jak? Šaria je dáno teda jako vysvěte. Ano, jako věčný zákon, nespořený zákon dokonce. Jo. Ano, ano, ano. Ano. Co vůbec je na božství? No to je otázka dobrá. No tak jasně, tuto otázka... Myslíte tam... podle Saida Kutba, co je náboženství? Ne, vůbec, jak chcete mě, ale povězte, já laik, nic nerozumím.
a soudíte, co je náboženství. Prosím vás, vysvětlíte mi, co je náboženství. A tak budeme tady řešit. Islám, mormony, buddhism, judaism, pochví, co ještě dáš. Co je náboženství vůbec? To je jedna z těch hlavních otázek, kterou se pokládali v podstatě religionisté v 19. století, kteří se snažili k tomu dobrat nějak vědecky, ale v podstatě takhle, jak vy se ptáte. Protože věřící lidi většinou řeknou, to je prostě to, co nám řekl Bůh. Jednoduše, ať už to je popsáno jakkoliv. Religionisté tedy věci většinou na základě toho slova religion, nějakýho, což znamená něco jako spojení, tvrdí, že je to systém různých morálních i jiných ponaučení. Víme, že to sahá do mnoha různých vrstev, jako zákony a společenská pravidla a podobně. Jimiž se člověk chce přiblížit k něčemu, co nazývá posvátné. Ať už to je Bůh, bohové, nebo cokoliv jiné. A pan Said Kutb, když se tedy k němu vrátíme, tak on by v podstatě s vámi v tomhleto bohužel nesouhlasil, v tom, jak jste správně uvedli, jste řekl, jak po všech částech světa, jak je to odlišné. Ono to opravdu to prostředí, ať už je to jenom podobný pás, teplota nebo kultura, cokoliv. Všechno to ovlivňuje velice náboženství a promítá se do toho. Jenomže pan Said Kutb, jako tradicionalistický, velice konzervativní muslim, by s tím nikdy nesouhlasil. Protože on to nebere tak, jako to třeba berou i ty religionisté, nebo jak to bereme tady asi většina z nás, že tady je to nějaká náboženský souž, ale my jsme jako něco, prostě, že to pochází od nás. On bere, že to je přikázáno ze shora. Že prostě opravdu Bůh řekl, tak a teď budete dělat tohle, co já vám řeknu, a to je náboženství, a vy to musíte poslouchat, a je jedno, co si o tom myslíte. Jo. A on z toho vychází, že tady to je jediný způsob, jak zjistit tu pravdu, ne ji sám objevit, ale v podstatě ji dostat na lidi. Což je tady velice, řekněme, omezující princip, protože to znemožňuje jakoukoliv svobodu volby v tom náboženství. Že jo. Vůbec to neumožňuje nějaký osobní rozvoj v této otázce. Ale on se to snaží prosadit. A právě vidíme, že i on a ta jeho díla, lidé jako on, se stali právě duchovními otci toho, co dneska nazýváme třeba islámským státem nebo islámským terorismem. Protože tito lidé jsou přesvědčeni, že to není na nás, na naší volbě. Že prostě to není otázka, že v Evropě máme něco a oni mají něco jiného. Oni jsou přesvědčeni, že to, co Bůh seslal jim tamhle v Mece a v Medíně, to platí pro celý svět. A pokud to ten svět nechce přijmout, tak oni mají nejenom právo, ale hlavně povinnost to sem zavést. A tady v podstatě právě pan Kutb, jestli jste si všimli, on to říká velice chytře. On neříká, vy prostě pokud to nechcete, tak se podřídíte a máte svou. On to říká velice chytře. On říká, my chceme všechny osvobodit. Podívejte se na to. My chceme přinést svobodu. Svobodu tím, že spoříme ty falešné systémy a ustanovíme to, co udělal Bůh. Ten jednoduchý dokonalý systém, který je nadiktovaný od 7. století a platí už na věky věky. Tak, ano. On tady, a to je něco, to jsem k tomu chtěl ještě dojít, on v podstatě netvrdí, že by, on tady říká, islám nemá touhu vnucovat druhým svoji víru. Jo, protože přece jenom víme, že v Koránu jsou takové části, nebudí žádné odnocování k náboženství, nebo já věřím tomu, aby věříte něčemu jinému, které k tomu vyzývají. A víme, že křesťané i židé mají, židé s malým žildry, jako jenom jako víra, mají právo žít v islámských státech, pokud platí tu daň. Ale on zároveň říká, že tyto lidé nemají právo nějakým způsobem rozhodovat o tom, jaký systém společenský bude. Protože pokud podporují tyrany, tak je stihne tyrany. A to je to, k čemu on se vlastně dostává, proč se ten článek jmenuje Džihád ve jménu božím, nebo ono se to dokonce, kde se to dalo přiložit jako v zájmu Boha. Džihád v zájmu Boha. On dochází k tomu, že pokud víme, že tady nestačí kázání Boha, a to víme všichni, že jo, protože prostě tím, že někdo se někam stoupne a káže, tak možná, že někdo třeba uvěří, jo, vidíme tady třeba misionáři chodí, že jo, po celém světě a snaží se kázat, ale málo lidí, když někdo přijde a začne jim říkat třeba nějaké náboženství, uvěří spontánně. On říká,
To maximálně v těch mešitách, aby to bylo vysvětlené, aby chápali, proč dělají to, co musí dělat. Ale ne proto, aby se měli právo rozhodnout. On říká právě proto, že je ten systém, proti kterému bojujeme, tyranský, fašistický, ať už je to jakýkoliv systém, kromě islámu, tak proti tomuto systému musíme postupovat silou. A tou jedinou silou, kterou Bůh povolil a ustanovil, je džihad. Samozřejmě. Džihad ve jménu Boha. Džihad je vlastně svatá vláda. Dá se to tak říct. Je to svaté šíření, válka ve jménu svatosti. Jo? Ono se to překládá jako svatá válka. Samozřejmě ten džihad jako takovej má spoustu forem. Jo? Opravdu může mít formu, jak dneska se to hodně používá v souvislosti s tou Evropou, že jo? Toho rození, té demografie, ale ono to může mít taky jakoukoliv formu. I ten, kdo šíří třeba časopis Islámského státu na západě pro islamisty, i ten koná svým způsobem džihad. Protože džihad znamená úsilí, jo, překlad. Takže každý, kdo pracuje na tomto, koná džihad. I ten, kdo odejde, jak jsme četli teďka zprávy, kdo odejde ze Sudánu, aby pracoval v nějaké nemocnici v Islámském státu, i on dělá ten svůj džihad, protože on podporuje ten systém, konečně ten pravý. On nemusí stát přímo s mečem nebo se samopalem na těch hranicích, i když je to doporučované. Jo. V podstatě podle toho Kutba říkáme, že podle Islámského státu je to, to nejlepší, co můžou mladí lidé dělat. V 18. ve 20. na 2 roky do džihadu a pak se vrátí. Podobně jako jezdí mladí na misi třeba. Jo. Kutb netvrdí, že by celý život měli bojovat ve válce. Jenom málo kteří mají povinnost. Ale každý má tu společenskou povinnost aspoň chvíli takto bojovat. Takže takovýmto způsobem on to vysvětluje. On tady vysvětluje tu defenzivní válku. On se tomu úplně vysmívá. On říká, podívejte se, ty západní apologeté a ty změkčilí muslimové na západě, oni tvrdí, že džihad byl jenom obraný. On říká, nic takového vůbec neexistuje v islámu. Taková obraná válka. Tady není žádná obrana. Jenom jediná obrana proti tyranskému systému, který je po celém světě. Takže on to bere opravdu, že brání všechny lidi po světě. On prostě brání ty Američany. On brání nás, podle nich, před tím systémem, který nás tak skorumpoval, že my ani nevíme, že jsme jeho otroky. A proto nás chce osvobodit. Takže to je svým způsobem jakoby jeho demagogie, pomocí které on nás chce nedobrovolně proti naší vůli osvobodit z toho systému. No a pokud se budeme hodně bránit, tak podstatíme, že přesně tak. Ale chce samozřejmě, aby jsme se tam dostali přesně tak, jo? Do nebe, což znamená, že nejlépe, ano, kát se samozřejmě na zemi, že jo? Když umřeme jako nevěřící, tak on je z toho smutný. Logicky. Takže to je asi tak všechno. On tvrdí, že to je od počátku islámu stejné. Jo, že kdyby stačilo kázání, tak by Bůh nepovolil Mohamedovi válku. On to všechno připodobňuje k Mohamedovu životu v Mece. On říká, podívejte se, on tam kázal mírumilovně a vidíme, jak to dopadlo. Jo? Takže Bůh ví nejlépe, jak to má dopadnout. Bůh ví nejlépe, proč to povolil. Jo. Takže asi tak. No, tak to je přibližně Said Kut. My jsme si tady řekli, jestli si pamatujete minulé, víme, z jakého zločinu byl obviněn Said Kut v Egyptě. Proč byl popraven roku 66? Atentát na prezidenta Násira. Správně, Násira. Po němž nastoupil později prezident Sadat, který zemřel právě rukou Kutbovo následovníku. Takže on opravdu hrál velkou roli ve smrti obou těchto vůdců a ve všech těch dalších událostech, které se v Egyptě odehrávají. A nesčetněkrát Islámský stát zatím jsem si nevšiml až do toho čtvrtého dílu, že by ho někdy vysloveně jmenoval, ačkoliv zcela identicky cituje ty jeho myšlenky. Ale až budeme číst dopisy Usámy bin Ládina, tak uvidíme, že ten se na něj dokonce odvolává. Oni ho berou opravdu vážně. Jako učence samozřejmě. A my jsme se minule zmiňovali tak, že byl básníkem,
Takže on tu knihu taky napsal s takovou poetickou vznešeností. Ty věty jsou někdy dost složité k překladu. Já je můžu někomu půjčit, kdybych chtěl někdo tady anglicky, ten jeho